Nejprve si musíme rozlišit, zda se jedná o novostavbu anebo stávající objekt. V případě, že se jedná o novostavbu, tak nejčastěji je otopná soustava řešená v podobě podlahového topení nebo nízkoteplotních radiátorů. V tomto případě je tepelné čerpadlo ideální nízkoteplotní zdroj. V případě, že se jedná o rekonstrukci a starší objekt, tak je potřeba zjistit primárně výstupní teplotu topné vody dostávajícího otopného systému a ideálně výkon topného zdroje. Podle těchto parametrů pak odborná firma stanoví, zda je vhodné tepelné čerpadlo nízkoteplotního provedení nebo vysokoteplotního provedení. V těchto otázkách doporučuji určitě směřovat na odborníka, projektanta nebo dodavatelskou firmu. Panasonic.